Mě by zajímalo, co papá ten bimbošek? Má. Maso. A pipinky? Tak. Trávu. A opička, co papá? Banán, no, opička, ano. A co papá medvěd? Med. Med. A co pije děda? Piju. Pivo. A co pije Sonička? Mléko. Mlíko. A babička? Mléka. Kávu, no jo. Máme. A ještě ukáž toho lva? Ještě ukáž toho lva.